Další písnička vypráví o jednom. Popisuje jeden takový zvláštní obřad, který se držel ještě do nedávna na vesnicích, takzvaná posmrtná svatba. Posmrtná svatba. A ta se vypravovala pro mladé lidi, kteří umřeli a nenaplnili svůj životní úděl. Neproběhla tato svatba. A proto, když umřeli ještě na sezdaní, tak se jim vypravila místo pohřebního průvodu jakýsi svatební průvod, kdy všichni se oblíkli do svatebních šatů nebo svátečních šatů a vpředu toho průvodu šla bílá a černá nevěsta.